Zdravím tady Trout, vítám vás u 15. dílu naší snahy o obnovu slávy Římské říše. Ano, neříkám už jen východořímské, protože ač tohle to nebylo vůbec v plánu, tak jsme se dostali docela dost na západ. Válčíme s Francií, válčili jsme s Milánem, římskými, papežskými státy a tak dále. Aktuálně teda máme... aktuálně máme jednu armádu na Korzice a Sardinii, větší ostrově Sardinie, přesně tak. Chlapce si ale budeme muset vyzvednout, protože pak je pošlem sem. Další vojsko ve Francii. A potom poslední, předposlední armáda. Předposlední armáda měla jít na Turka, jenže se nám tady objevila křížová armáda Francouzů. Křížová armáda Francouzů. A já vůbec nevím, co ti kluci budou chtít dělat. Jestli nám oblehnou Cařihrad, respektive Konstantinopol, kterýž to název mám mnohem radší, tak nevím, proč mám zafixovaný Konstantinopol, ale je to tak. Pádem Konstantinopole v podstatě právě východořímská říše skončila, tehdy Byzanc, a Turci se dostali do Evropy. Takže tak. No a poslední armáda je právě proti již zmíněným Turkům, která jde semhle. Borci mají poslední 3 města. Do toho jednu armádu, ale pořád se tady pohybuje partička Mongolů. No, my máme 100 tahů. Počkej, tady jsem místnul armádu. Svatá říše římská, ano, princezna, chceš se vdávat, holka? Pojď do toho. Pojď do toho. Tak nic, další. Ti. Chlapci mají nějak hodně princezen, se mi zdát. Ti nezaut, tady jsou další. OK. Tak se nám to celé komplikuje, protože Sicílie. Dobře. Co s tím? Co s tím máme dělat? Vrhneme ten armádu proti Sicílii? Když už nic. Francie získala oddechový čas a teoreticky bych si mohl naverbovat další vojsko proti teda těm Sicilianům. Oni jednu armádu měli zde, to stáhli, výborně. Ještě tady mám armádu, jasně. No tak teoreticky bychom to mohli poslat právě proti té Sicílii. Akorát potřebuju někde sehnat lodě. Co je toto? OK, tady to zvládnem, ty teda pojď. Tím pádem sem, ještě si nějaké doverbujeme jednotky. Střelců mám dost, chce to nějakou pěchotu, dobrá, takže. Lodě, tady to je co, úkol nesplněn, úkol nesplněn. Tady postavíme hrad, protože můžeme, pořád nevidím žádné kvalitnější pěchotní, krása, nás zase stalo peněz. Co tady chlapci mají, jaká je naše šance, že když na to zaútočím, tak to vyhrajeme, naštěstí tady máme docela dost lidí. Stáhneme to a budeme bránit hrad. Tady. Tunis. Vybojovat bitvu automaticky. Doufám, že se mi to zas... tady jsou ještě. Doufám, že se mi to zas nehryzne. No, tady to každopádně chci přestavět na město. Ano, děkuji, chci to přestavit na město. Ty pojď sem. Tady si necháme 3 jednotky. Vy se naloďte. No a teď je otázka kam. Já si myslím, že bychom se mohli jenom přeplavit a zabrat toto. Tady vůbec nikdo není. Půjdeme jim zabírat kolonie v Africe, anebo se potom vylodíme přímo na Sicílii, to ještě uvidím.
To ještě uvidíme, jak to tady spácháme, kde máme 3800. Tak, tady to bude muset bránit. Tady jsou kluci, ale to by tady, i my tady máme posadky jako, tady nejsou posadky, dobře. Co sem nedostane, takže vím, že tady chci nějakou posádku udělat. Jo, tady chci nějakou posádku udělat. Tak to. Tak, to nějaké střelce. Jo, prostě uděláme si tady vlnu. Vlnu měst. To by byla jedna partička. To jsme pořešili rychle. Co tady tadle? To, co tady toto? Víme, že to do oblehání. Zas? Dobré, no, tak nic, kurník. Potřebujeme se tady zajít to vylečit, to znamená... To znamená, tady máme dost lidí, takže Paříž nepadla, jako to... oni to prostě ubrání. Dobré, dobré, nebudu se rozčilovat. Tak, tady ta armáda bude mít chvilku zdržení. Co tady s tebou? Tady uvidíme, jestli na nás se jako vrhneš nebo ne. Tady bychom měli být v pohodě, hromada těžké jízdy. Tady máme další partičku, kterou teoreticky s ní něco můžeme udělat. Tady teoreticky můžeme... Aha, moment. Tak. Tady potom, když tak vyrazíme... No, a já bych možná... Tři sem... Jo, tady půjdeme dlouho, takže jdeme nejdřív tady. Tady jsme za dva další tahy, tady máme flotilu. Vybaveno, žádný obchod s Ruskem nebude probíhat, kluci šikovní vůbec. Tak, já chci tady tu, tady další flotilu, to pošleme, to dokážeme dostat sem. Nedokážeme. Tak, jedna armáda zde výborně postupuje, druhá armáda se teda stáhne a půjde do... Bude tady, tady jsou dva města našich nepřátel po kupě, tam se zkusíme dostat. Tady potom nevím, kde to město je. To jestli tohle to patří, a to vypadá, že tohle je jedna oblast. To potom uvidíme, kam budeme potřebovat se protáhnout nebo ne. Nějak to tady pořešíme, nějak to dáme. Tady teoreticky nemůžeme naverbovat něco. Můžeme něco málo. Tady musíme jako opatrně s tím. Sem tam někde něco. A jízdu, tak tu vezmeme a vyšleme postupně. Že jo, ta jízda je rychlejší, takže... Ala, hala, hala, hala. Chlapci šikovní, se budeme muset stahovat, dobré. Ty jsi diplomati? Jsou diplomati, heretici, armáda, a to je tato armáda? Ne, to je další armáda, kurně. Jako kluci tady mají dost těch vojsk, mohli byste oblehnout tohle město? Mohli byste to oblehnout, protože to by vás jako možná trošku zredukovalo, já jsem z toho lehce nervózní. Tohle budeme muset stalkovat. Tohle budeme muset stalkovat, já teoreticky můžu vzít... Tady toto. Jo, a dostat to někam sem, respektive to por... jsem to ne... Proč se nedal ten zbytek, kurník? Dobré. Tady se to dodělá. Francouzi, že Paříž nepadla, tak prostě klasika, no. Tam jsem to měl nechat obléhat. Byl by klid. Tam jsem to měl nechat obléhat, byl by klid. Tady Budapešť se mi bouří, to není dobrý. To vůbec není dobrý, Dijon, tak jdeme do Dijonu. No, tady musíme potom jako zase něco zredukovat, dát to dokupy. Tyhle chlapce pošleme sem, protože prostě proč ne. Ale Angličani tady řežou, takže Francouzi by mohli stáhnout ty svoje jednotky a jít se zřezat s Angličanama.
A já bych to potom pořešil. O, výborně, ty jdeš totiž taky sem. Nemůžem, dobré. Tam potom přecvičíme, co budeme potřebovat. Se to lučišnická domobrana, to musíme v tom remeši. Což nemůžeme v tom remeši, OK. Tak. No, se nám to trošku zkomplikovalo, klasika, ale nemyslím si, že by třeba Siciliáni měli nějak velké armády. Samozřejmě se můžu plést, jo. Tenhle se tam tahu, už můžou mít všichni všechno. Takže pěkně obrana, jdeme bránit. My tady máme střelce, máme tady nějaké kopiníky. Takže teoreticky bychom to mohli být schopni ubránit, nebo měli být schopni ubránit. Když ne, tak dole je vojsko, které to je schopné jako zabrat zpátky, že jo. Tak, co tady ti chlapci šikovní vymyšlejí, kde jsou hlavně? Tady. Oni mají jedny žebříky. A beranidlo. A v žebříkách mají střelce. Dobře, to je něco, na čem se dá budovat. Vy půjdete tady ty žebříky jako likvidovat. To rozmístěvání na hradbě je občas jako vtipné. Tak. OK. No a vy tady jdete prostě, že jo. Naším cílem je sejmout Cavaleros. No, oni totiž nemají vůbec žádnou pěchotu, hele, chlapci šikovní, ale mají hromadu jízdy, no. Domobrana, to bysme měli u to. To bysme měli ubránit. Tak, střílejte po nich, chlapci. Jim to nějakou dobu bude trvat, tady máme hromadu kopiníků, to prostě musíme udržet. Ta jedna jednotka musí dát. My máme kopinickou domobranu, tohle je kopinická domobrana, nevím, jestli Italové mají nějakou lepší, ale každopádně už dostávají ztráty. A já potřebuju pořešit tady ty střelce, důležité je, že chcípají ty koně. Kdo táhne to beranidlo, kurdík? Jo, to je další partička. Dosáhli našich hradeb, to je mi celkem jedno, hele. Dějte se, jak ty koně padají. Geniální. Jo, musíme rychle. Musíme rychle tady prostě rosto. Tak, lehká jízda. Zkuste toho generála trošku ještě poškadlit. Oh, potřebujeme vlít ten olej, kurní, no tak nic. Dostali se na brány. 85 na 90. Dobré, tady naštěstí střílí nějaké věžky. Musím tadle v konce. Důležité je posekat toho generála. To musíme udělat jako co nejvíc. Tak, střílejte si po čem můžete. Jako má ten nejlepší úhel. Generál už má jenom 40 koní. A brana je... No to je pěkně v háji teď. No, teď je to pěkně v háji. Mohli jsme získat ještě nějaký čas, ale bohužel. Jsou tady. A teď ta Cavaleros tady bude kýdlí to snad z toho vzadu. Kdy má ten generál? Která budova byla obsazena? Neštví. Těch je posledních 20.
Nás je víc, to musíme růsto. Jo, počkat, oni tady naběhli ti. Oni tady naběhla ta pěchota těch. Ti zmeci prťaví. Běž, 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 ještě to zpátky zabrat, kuci. Já totiž nechci, aby mi ta vystřílela po mně, já těm vlajkám nevěřím. Dobré, tady to chciplo, tímhle ti střelci pořád jedou. Ah, nice. To nedaj. Jízdní četaři tady zůstali, generálová straž, generál je down. Černý jestřab se střelen. Tak a teď samozřejmě ještě můžeme, že jo, věžky můžou střílet a střelci můžou střílet hromadu. Ještě si párkrát můžou jako prásknout. Hrdinské vítězství, nice. Tohle dopadlo naprosto skvěle. Siciliáni můžou jít do kopru. Anglie, Rusko, no jsem zvědav. Kdo se na nás vrhne jako další? Samozřejmě je naprosto nelogicky, jo, protože... Protože proč byste se měli vrhat na nějaké ty, proč byste měli útočit na nás? Když navíc do toho válčíte třeba s Francií nebo s někým, jo. Ale musím říct, to je spolehlivý nástroj na měření času, no výborně, máme vodní hodiny. Obsazení sídla. Pracuju na tom, hele, ty normálně víš. Papežské staty tu ještě, co to je? Aha, to je hromada vidláků a já to nestihnu. No to není dobře, protože já teďko tady nemám jednotky. To není dobře. Ty Siciliáni mě pěkně štvou, koukám. Výborně, to tady jde takhle blbě, jo? No to nevadí. My jdeme sem. Tunis spadne, to je jasný, jo? Teď je otázka jenom, co dál. Tady máme armádu vidláků, tady bych možná dokázal sehnat další armádu vidláků. Tady jsme bohužel v háji, protože... Tak. Tohle to potřebujeme dostat sem, protože tady to můžeme přecvičit. Do toho chceme postavit nějaké střelce. Výborně. Tady chceme přecvičit, nemůžeme. Taky dobrý. OK, nevadí. No, teď vojsko. Tady jsou tři, kteří jsou full, takže vy pojďte sem a vy pojďte sem. Méky. Proč to tady zase tak jako funguje, nefunguje? Je 50, takže když udělám... Sakra, 54, jsem udělal blbě. Já totiž... 57, víc, aha, dobře. My totiž nemůžeme přecvičovat všecko, jo, to jako nebude fungovat. Ale jdeme přecvičit ten, co tady můžeme. Ještě nějaké těch, to chce, těch 90. Já mám zrovna také jako blbé počty, že mi to nepustí. Kolik máme? Máme 1, 2, budeme mít 3 jednotky kavalerie, plus toto. Já tady potřebuji potom narvat... ty... Další věci, no. Remeš, přecvičit, verbovat... Může mi někdo říct, proč to tady jako nefunguje? No nemáme kostelík. Proč nemáme v Remeši kostelík? Já jsem myslel, že naše víra se šíří. Houby. Dijon. Tak jo, jsou Francouzi, toto. Francouzské křídlo je v oslabení, teď sicilské křídlo. Jestli to jsou všecko vidláci, tak OK, to asi jako dáme. Jestli to nejsou, no tak jsme pěkně v háji. Tak jsme pěkně v háji. Tady s tím musíme nějak jako bojovat. Uvidíme.
Blbý je, že já nemůžu tady naverbovat žoldaky. To by bylo strašně super. Nebo kdybych vzal odsaď jednotky. A šel. Tak, tady to je v pohodě, tady to zvládnem. Teď další věc, tady. Kde mám ty lodě? Tady. To víš, že jo, chlapče, to víš, že jo. Tak. Ty se tam nedostaneš, takže musíme počkat. Mám moc střelců. Tak mám 1, 2, 3, 4, 5, 6 střelců, pěchotu, kavaleru. Z nějakou kavalerii by to chtělo. Nemáme. Dobře, nevadí. Tak když tak navrhujeme pěchotu. Tak, tady tohle křídlo je jasný. Tady, co tady? Ta někam zdrhla, ta parta. My jsme zde. Okej, okay. Oh, výborně, oblehaj to neutrální město, což je super, já tady k tomu potřebuji na cifr špiony a zjistí, tady je další armáda, jak to Turci financují ze dvou měst? Ze tří měst, dal jedno je hrát, to nevydělává vůbec nic, to fakt nevím, takže tady máme vojsko. Tady máme další kavaleros. Okej. Okay. Hodíme 3, vy půjdete sem, takže budeme mít 3, 3, 5 a 2. Tady dáme udělat střelce, kavalerii, kterou tam můžeme poslat, budeme mít 5 a 2, relativně OK. 7000, takže tady ta armáda je. Tady zmizla někde ta křížová armáda. Buď ji rozpustili, což se může stát, že už to nemohli živit. Tím pádem, ty máš nový cíl. Ty máš nový cíl a to je vyrazit směr Neapol a tady, protože nevím, jestli se tady dostanu, asi jak úplně ne. Okay, to bude trvat dlouho. Ideálně by bylo tady poslat nějaké lodě. No, tohle nemůžou dobít, jako to je blbost. Říkám blbost a pak mě sejmou, že? Klasika. Klasika Dijon. To stavím. Tady přecvičuju. A tady jsme relativně OK. Tady máme velkou armádu těch nespokojených zmetků, no, protože se nám to tady bouří. Tohle je problém aktuálně. Já se můžu postarat, ať tam ti chlapci zůstanou na tom ostrově, teoreticky. Jestli mi zmlátí armádu, tak to bude zajímavý. Ale. Tady teda budeme postupovat, to je úplně nezávislá fronta. Sofie, toto může být... Tak jo, hromada věcí, armáda, vojsko zde, tady potom se zkusíme přeplavit, což bychom mohli a potřebujeme na to loďku. Takže si uděláme loďky, když se budeme blížit, přeplavíme to sem, směr Neapol a tyhle ty srandy. Tunis. Dobře, já si myslím, že cajk. Sicílie chce mír, ne? To je blbost. No jo? Sicílie útok? Jasně. No tak, to je to ani náhodou. Tady jsou obrnění četaři, tady budeme potřebovat vojsko. Ale jestli zůstanu kempy na tom ostrově, tak si je potom prostě akorát sejmem. Jo, obrnění četaři jsou strašně dobrá jednotka.
Tak, co tady máte kde, chlapci? Oni mají jednu, mají věžu, mají toto, mají všecko. Dobré, já potřebuju... Tak, já potřebuju vás. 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 Ty jdeš nahoru, zabránit tomu žebříku a vy půjdete úplně dozadu tady. Kde mám střed města? Tady. Jo. Si to, jak asi to neubráníte? Jo, oni budou čekat. Ale mnohem lepší aktuálně. Mohli byste začít jako zdrhat, ne? Asi ne, co? Šest jich je posledních. Ne, to není dobře. Blbý je, že už nemám munici. Já vím, že nám prodražili brany, jako co s tím mám dělat? Jsem rád, že ty nevolníky zastavím. Nemáme ty. Ale jo, jako. Mrtvoly tady jsou? Ne, že ne. Sice je hromada jako nevolníků, což je nám úplně na houby. Náš generál padnul a teď nám to zaberou ten, že? Ten zaberou ten střed. Tady nám vymlatili ten vrch, tady už nemáme věžky. Ještě máme tuhle. Aha, to už jako nevy, jako ne, že bych to vyhrál, ale ty ztráty jim způsobíme. No, ta věžka furt jede. Ta věžka furt jede. Zajímavý jsme jim dělal střelstvo, což je to hlavní asi. Za mě. No, já vím. A uvidí, jak to podezím tam jako trošku pokles. Já si myslím, že s pár jednotkama pěchoty navíc. Samozřejmě furt ty četaři bychom jako nezmlátili, jo, ale... Ale... Ale, tak, Turci jedou tady bomby, já tady mám vraha, aha. Vidíme se na vrahofilmy. Hoď po něm šut. Sakra. Ale zdrhnu, je to dobrý. Hm?
A ten nejlepší, jo, vy vidíte vraha, prostě já jsem vrata. My máme teda ty vrahy, okej. Tak, Jak se sem dost... Jo, on se nalodil. Jsme na tom s časem. A jo, času máme ještě hromadu. Tak jdeme bojovat, tady Francouzi mají hromadu kuštíků, to musíme zmlátit. A jak jim to sejmem? Takže křížová vyprava je proti Turecku, jo? Hej, nemohli byste mi dát trošku lepší počasí? Ano, to je mnohem lepší, děkuji, aspoň co vidím. Wow. To ne, tady je nějaká tato blbost. Dobré, moment. Tak. Tak. Já mám strašně málo pěchoty, paradoxně, a tady to je výhoda. Tady to je výhoda, protože... Tak, jak to tady vypadá? No, oni mají samé kušníky. Samé zboj... Mají tady pár těch, no, nepříjemných jednotek, kurník. Ale mají katapulty, to není dobře. Jo, ty kušníky mi potaháme, to je v klidu, jo, ale... Určitě nechci... Počkat! Jsou námezní kušníci a střelci, dobře. Počkat. Oh, ta rozdělané bojiště se mi vůbec nelíbí, co to je. Aha. Tak, střílí moji střelci? Nestřílí, ale už by mohli teoreticky, že? Jo. Takže halt. Zahajte palbu a já tu tady šefovat tohle. Cavaleros. Tak, jak to vypadá tady? Kušníci, kušníci, OK. Poběž. Ten generál umírá? Pojď. No. Co je tohle? Námezní kušníci, OK, výborně, co to tady? Jo, vy střílíte taky, OK, takže moment. Vy naběhněte sem. Takto. Vy... Je další katapult, nebo co? Určitě nechcem katapult.
tohle. Dej mi ten katapult. Hoší. No bylo by strašně super, kdybyste jako chargeli, ale to nevadí. Máme z ní kušnici. Co je tohle? Výborně, teď se to tady celé jako rozbilo, to nevadí, to chargeujeme. A tady máme ještě partičku, no krása. Útok, útok! Jo, tady nás načaržoval generál, to není dobře. Tak, pojďte sem. Feudální rytíři ti musí zdechnout. Nice. Tohle zapte, kde seš? Tady seš, výborně. Bouchni do nich ze zadu. Kde seš? Tady další, to se flaka. Tak, už to tady lámem, už to je vaj. No, už to tady moc nemaj. A skoro veškerá munice padla. To je strašně fajn. Naběhni tam. Tak, naběhněte sem. Střelci jedou bomby. Mám nějaké pěšo... bacha. A ještě máme toto. Máme z ní střelci. Se to nějak zasekli, chlapci. Kde je ten zbytek? Jo, tady. Tak, hrozný bordel. Musíme opatrně, bo tady ty námezní kušníci, oni jsou jako takový. No dobré, generál je down, konečně, teď by se to mohlo zlomit. Ne? Tak, výkvět francouzských zase tady. Křížových sil jde do kopru. Co tady kde běží, tak je smrtvé. Yes! Tak, tohle bychom měli. Odmítnu to vykopné, no tak to jste pěkně mají, chlapci. To jste pěkně v háji, no a já to zvládnu oblehnout, zvládnu, krása. Tak. Tak. Zprava.
zleva, tady to funguje, máme 11 000. No, tady to je fakt jako tak jako na houby docela, jo, že... Chlapec jedna šikovná, ale tohle by neměl jen tak dobý. Jo, tady jsou jedny, ty jednoduchý hradby. Oni to rozsekají. Oni to rozsekají, ale tady taky jako je jízda, nějaká střelecká. To znamená, když máte střeleckou přehu, tak jste v klidu. Tady další křížová výprava. Celý svět se zbláznil. Prostě tady je invaze Mongolů, oni vyhlašují křížové výpravy na Turky. Jo, to je úplně psycho. Ale tak, co zrobí člověk, nic. No, no. Co mi tady s tou Francií, kurník? No, tady to potřebujeme dát dokupy, Paříž musí padnout. Vá, pěší urození rytíři. To chci mít, takové jednotky, proč já je nemám. Tak, nic. Postavíme posádku, tady se někde stáhla partička, nevím teda kam šli. Hele, noví střelci. Byzantská střelecká garda, no to kurňa. Útok na blízko 11. Ha, dobré, ta garda je lepší na to. To je lep... Dobré, jdeme verbovat byzantskou střeleckou gardu, protože ta garda, to jsou střelci a oni jsou lepší na blízko než chlapci na blízko. Akorát, že jestli jich je 90 jenom, což jich asi bude, tak to bude tak jako vtipné. Ale jo, proč ne? Narvem tam ty střelce. Narvem tam ty střelce. Tady se něco děje, co tady s tím jde. Dobře, ustoupíme, počkáme si, žádný stres. Tak. Tady je hrad. OK. Tohle musíme zabrat, to je v pohodě. Lodě, armáda, nic. Dobré, ta armáda tady zůstala, což je super. Tohle musíme hlídat. Tahle parta se nikam nesmí pohnout. Takže, tady postupujeme. Tady jsme se stáhli a přeskupujeme se. Tady míříme, kam potřebujeme. A naverbujeme si tady nějaký lodičky. Máme místo na jednotky? Nemáme. Dobré, tady to je v pohodě. Tady. Yes. Ještě 4 jednotky se mi tady vejdou. Takže z hradu vezmu 4 jednotky, ale co? 6 střelců mi stačí, si myslím. Zatím. Takže vezmem vás. A ty máš za úkol dostat se sem. Bude to nepříjemný, já bych tady možná nejradši naverboval nějaké lodě. A připojil si to k tomu, jo? To by možná fungovalo krásně. Tak jo, peníze nejsou. Tady se parta hnula, tady jsme udělali akci, tady máme nachystané, tady. My máme armád pořád hodně, jo? To je v pohodě. Aha, zkusíme zase na tom voze. Tam nemáme moc velkou úspěšnost. Tam nás vždycky prošpikuje, nebo 50 na 50 zatím. Tam nás ten způsob infiltrace. Hmm. 66 na 30. Negativní. Proč se necháš takhle zavázat? Horší způsob infiltrace je snad jenom, když borec se snaží proplížit jako křoví skrz bránu, kde žádný křoví neroste. Jo. To jsou takové fintičky. Maskuju se jako křoví a přitom tam je vydlažděná cestička. Úplně krásná, normálně královská cesta skrz bránu. A vy pořád, že jste křoví, no tak nic. Jo a teď tady a... Jo, dobrý, ty útočíš? Nebo ne, on obléhá furt,
Dobře, tady máme trošku problém. Chlapec se rozhodl nezautočit, ale obléhat. Takže my potřebujeme tohle. Remíza? Jak to mohla být remíza? Dobře. Kurý. Jako fakt? Jako fakt? To prč to vůbec. Jen to fakt jako dá. Dobrá, už nemá ten. Jsem měl hnedka ze startu bojovat na bitevním poli. No, konečně. No jako? Nemám střelce. Třeba střelce naverbovat. Jako funny, hele, je to funny, je to jako, je to vtipné. Je to vtipné, ale ubránili jsme to. Sejmuli jsme dalšího generála, což je fajn, tady jsou nějací námezní. Siciliáni mají na můj vkus nějak podezřele hodně. Ty mají nějak podezřele hodně všeho, jako tady se mi to vůbec nelíbí. A já bych ideálně, kdybych tady měl generála, tak tam jako se dostane. Tak, zautočit. A mají nějak hodně peněz. Mají nějak hodně peněz. Tak, určitě chceme kapličku. No a teď jako co s touhle partou? Co je tohle? Sicilské námořnictvo. Sicilské námořnictvo. No oni nás tady jsou schopni zablokovat. Hlavně já se tady nebudu zdržovat, protože proč? A valíme sem. Hned jedeme ty Siciliány sejmout. A kdyby tady byli naši kámoši, my už budeme skoro zase ve Španělsku, což je takové jako vtipné. Tady se potřebujeme dostat, tady se potřebujeme dostat. Co ta flotilka moje krásná? Tak, už hned se cítím bezpečněji tady s touhle armádou. Nebo teda s flotilou. Takže jedna flotila je zde. Další flotila se za dva tahy dokáže nalodit. Pecka. Další úkol splněn. O, Florenty jsme dostali. Další flotila se tady dokáže nalodit. Teď tady kurňa Francouzi. Bern. Tady tyhle lukostřelce chcem. Co můžeme v Bernu, baronské stáje? Nechci výrobnou oblehacích strojů, kurník. Tak, ale máme už tady tyhle z ty chlapce, šikovné. Tady můžeme udělat strašný bordel. A na těch, z těch dvou hradů těchto dvou hradů my dokážeme naverbovat úplně jako nechutné věci. A my to uděláme, že jo? Já si to tady potom pošlu a jdeme směr Paříž. A aspoň budeme mít nějaké střelce, kteří jsou jako rozumní a jsou silnější než ti kopiníci, takže pecka. A je jich fakt 90, že? Jediná jich nevěda, že jich je prostě o 20 míň. Ale. Takže. Tady maximálně to rozdělíme na dvě armády. Tady se nám toho houfuje, tady chlapec jako chce něco dělat. Podle mě se chce nalodit na loď, ale to já mu nedovolím jen tak.
To já mu jen tak nedovolím. Jo. Tady nechal něco malinko, ale to mi tady zvládnem zabrat potom. Tyjo, Milan, proč to zase tady... To jsou úplně strašně ty dobobrany, úplně jako šíleně jich je hodně. Zde je to jen úplně k ničemu. Stejně se nám to tady furt bouří, no. Tady by se hodil nějaký další velitel pořádný, to tady vyflákat tu Itálii. Italové si jsou temperamentní a moc si o sobě myslí. Jo, a tady teďko. Tak. Tak. Turecký přístav. Výborně. Jedna. Druhá. To tady potom pospojujeme. Takže teďko tady můžu něco přecvičit. Nemůžu postavit, opravit určitě. Postavit kapličku. Tak, to zvládnem. No a necháme tady asi dvoje pěšáky. No, opatrně. Protože za chvilku přecvičíme. Tak a vyrazíme. A tady to chce pospojovat zase nějak rozumně. Tím pádem ty lukostřelce tady můžu nechat taky, že jo? Tak, koně se nám spojujou, nějak to funguje. Tak, koně tady nechám. Máme střelce 4, nějakou pěchotu, hromadu koní. Tady nám běží další koně a my tím pádem jdeme sem. Ale já tady potřebuji vzít tohož... Ha, ta armáda dostala přes držku a někam zdrha. Já potřebuji špeha dalšího. Tady nemůžu. Tady nemůžu. Hej, já nemůžu špehy nikdy. Špehové došli. Tady bych to mohl narvat do těch hradů, protože tady potom teoreticky můžeme navrbovat další vojsko si. Podle mě tato partička oni dostali přes držku, že? Co ten můj vrahům? To je Turku, to je psycho. A tady další vojsko, no. Jako tady to vypadá zajímavě, ale Turci už jsou úplně odříznutí od obchodu, potom je námořního. Nemají co, nemají kde, nemají jak. A je to vybavené. Jo. Takže ty dáš sem. Tady se verbuje elita. Skvěle. Tady se teda verbujou elitňáci, aspoň ti lukostřelci. Tady ta armáda švihá, aby zabrala si cílí, ty švíháš tady tímto směrem. Tady to se pořeší. Turci mají poslední raz dva města, když je zaberem, tak jsme zvítězili. Yes! Ale ne dnes. Jo, a ještě tady máme vojsko, jo. A ještě tady máme vojsko. Když to zaberem, tak jsme zvítězili. Když ne, no tak smůla. Každopádně, máme hotovo dneska. Díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau!